Co uděláte jako první, když přijdete do práce? No, dám si kafe. Spontánní nebo plánovaná dovolená? Spontánní. Starý dům s charakterem nebo novostavba? Starý dům s charakterem, a když bude dobrá novostavba, tak dobrá novostavba. Byl byste raději vynikající v jedné věci nebo průměrný ve všem? Nadprůměrný ve všem. Jmenujte tři věci, které považujete za nejlepší investici. Pozemek, koupě, vzdělání a mentální přesahy, nějaký vzdělávání. Nevím. Jmenujte jednu českou celebritu, kterou nemáte vůbec rád. Vůbec nevím, sorry. Co se vám poprvé vybaví, když se řekne luxusní bydlení? Novostavba. Jmenujte jednu rebelskou věc, kterou jste za poslední dobu udělal. Někdy jsem až nepříjemně vulgární na lidi, kteří mi píšou.